místě přivítal Christiane Brenner. Jsem velice rád, že jsi přišla a vítej tady na Alma Mater. Já jsem velmi rád, že se sešlo takové pěkné auditorium. Záměrně říkám Alma Mater, protože tedy Christiane Brenner na této instituci poměrně dlouho studovala, případně mě oprav od letní školy v roce 86 v Brně. Vlastně, nebo na tuhle letní školu navazovalo studium. Christiane Brenner dále v 90. letech rozvíjela svůj zájem o české dějiny, zejména o české moderní dějiny. Výsledkem, který je velká část vás asi zná, je tahle ta knížka, kterou vám pošlu, což je Osm bez Čekyše politische diskuze 1945 až 1948. Je to knížka, která se překládá nyní, nebo už je přeložena. Ještě letos by měla být v češtině, takže tímto to je i reklama na to, že jakmile tu knížku uvidíte, tak samozřejmě máte možnost si ji zakoupit. Já ji takhle pošlu ti z vás, kteří ji neznali, poprosím vás jenom ji neukrást, protože je to vzácná knížka. Christiane Brenner se zároveň před zhruba 5 až 10 lety nikoli úplně přeorientovala, ale rozšířila svůj zájem také o soudobé dějiny, nebo na tu oblast tedy soudobých dějin, zvláště kulturních a sociálních dějin. Komunismus z tohoto období také nyní uslyšíme dílčí vlastně výsledek založený, tedy je to projekt, který je založený i na části vlastně bádání, v které Christiane Brenner pokračuje. Dále týká se příživníků, týká se definice příživníků a toho, jak vlastně tahleta diskuzivní konstrukce přispívala nebo naopak podkopávala legitimitu socialistických diktatur v tomto smyslu, aniž bych chtěl anticipovat, se jedná tedy o příspěvek k sociálním a kulturním dějinám, socialistických diktatur. Já už nebudu mluvit dlouho, ještě jednou moc krát děkujeme, že jsi mezi nás přišla, Christiane, a tedy teď bych si dovolil ti dát rovnou slovo. Moc krát děkuji za pozvání a za milé slova. Jak Michal Ullmann už řekl, není to hotová studie, co tady budu dneska představit. To jsou spíš jaksi první výsledky a pracovní téze poměrně nového projektu na téma mládeže v postním socialismu. Já doufám, že budu slyšet, normálně mám dost silný hlas, ale jak jsem vlastně ještě nemocná, tak nevím, jestli budu mít dost síly na to. Tak co mě na tomto téma na začátku zajímalo, nebo k tomu tématu vedlo, je ambivalentní vztah, jak já to vidím, který socialistický stát v této fáze, tak v normalizačním období, měl k mládeži, nebo jinak řečeno, rozporuplný přístup normalizačního režimu k mládeži, který nám hodně rozhradí o fungování systému v tomto období a o interakci se společností. Jeden příklad, na kterém tyto rozpory se dají velice dobře demonstrovat, je právě fenomén příživnictví. Předem musím říct, že příživnictví nechápu, nebo tady nechci diskutovat jako způsob chování, ale jako label, tedy jako něco, co bylo lidem připisováno, jako konstrukt. Zvolím teda perspektivu shora a zeptám se, jak byla konstruována deviace a jak tyto obrazy nenormálního, nesprávního složili k upevněním konsenzuálních představ o dobrým, slušným životě, který jsou základ každé společenské stability a na kterých byl závislý i normalizační režim. Tak dnešní přednášku jsem rozdělila do 4 kapitolů nebo bodů. V prvním představím jeden docela typický případ s příživnictvím na bázi soudních spisů. Pak se krátce zabývám historií a významu paragrafu 203 ve zločinu příživnictví. Jaký význam měl pro disciplinace mladých lidí v normalizační období? V třetí kapitole jde o vztahu států a mládeže obecně. A ve čtvrtém bych chtěla ukázat, co paragraf 203 konkrétně znamená. A to především pro zacházení s holky a mladými ženami, které se nechovaly podle normy. Když jsem začala s tím tématem zabývat, jsem se dostala brzo k tomu, že je velký rozdíl v tom, jak se diskutovaly chlapy a jak děvčata, které byly obžalovány z příživnictví. Tak jak byly její biografie a její konkrétní činy interpretovány? Jaké řešení nebo možnosti se dostat z krize ven byly nabízeno mladým ženám a jenom jim? Tak začnu s tím konkrétním případem holka ze Slovenska. V prosinci roku 1970 byl v centru Prahy policií dopaden mladý pár ze Slovenska. Ani jeden z partnerů nebyl schopen doložit ve městě pracovní poměr nebo oficiální bydliště. Žili u jednoho známého z peněz, která mladá žena dostala za sexuální úsluhu od mužů, s kterými se seznámila v hospodách a na ulici. Právě tato skutečnost policií na mladou ženu upozornila. V následné vyšetřovací vazbě byly oba opakovaně podrobené výslechu, dále byly shromažděny výpovědy svědků, stanoviska rodičů, hodnocení bývalých zaměstnavatelů a osob z místa původu a podobně. Rekonstrukce případů rychle ukázala, že mladí lidé byli v roce 1970 celkem asi 4 měsíce bez stálého zaměstnání a mladá žena po tuto dobu hradila životní náklady obou prostitucí. V polovině března roku 1971 byl vynesen rozsudek. Mladý muž dostal trest odnětí svobody na 1 rok za příživnictví a upířství. Jeho partnerka trest odnětí svobody na půl roku. Vzhledem k tomu, že byla těhotná, jí byl trest podmínečně odložen. Zkušební doba poté byl stanovena na 1 rok. Soud, který připustil přetrvávání určitých nejasností týkajících se okolností případu, odůvodnil tento tvrdý rozsudek vysokou společenskou nebezpečností, která, a to je citát, je dána především tou okolností, že v daném případě se jednalo o mladé, zdraví a práceschopné lidi, kteří měli veškeré předpoklady pro to, aby se živili řádným způsobem a založili si spokojený rodinný život. Namísto toho však žili na úkor společnosti. To je ta formule, která se najde ve všech dokumentech, soudních spisech a dokumentech. Případy jako ten nepředstavovaly v socialistickém Československu žádnou výjimku. Nepovolené nepracování, které se v podstatě za pojmem příživnictví skrývalo, nebylo sice masovým fenoménem. Navzdory obrazu, který zprostředkoval soudobní tisk, ale nešlo pouze o záležitost okrajových vrstev společnosti. Ve věkové skupině 15 až 18 letých, stejně jako u skupiny lidí do 24 let, kam spadali i oba mladí Slovánci, patřilo v 70. a 80. letech minulého století k nejčastějším zločinům a především přečinům. Na tomto fenoménu byl nápadný především výrazný procentní podíl mladých dívek a žen, které jinak nehraly v kriminálních statistikách téměř žádnou roli. Velká část dívek a žen, které se kvůli příživnictví dostaly do konfliktu se zákonem, byla připsaná k tíži prostituce. Tak se dostanu k fenoménu příživnictví a zákonu. Ten původní zákon byl z roku 56, a ten, který už je konkrétnější, najdete tady tu prezentaci, ten je z roce 63. Paragraf 203, teda zločin příživnictví, je právní norma, která vzniká, jak jsem už řekla, v 50. let a je nutno vidět v kontextu terejšího nedostatku pracovních síl a mobilizace společnosti pro výrobu. V 70. a 80. letech paragraf už měl samozřejmě jiný význam. Jak je známo, aspoň v 80. letech panovala v Československu skrytá nezaměstnanost. Pracovní povinnost teda měla spíš funkci sociální kontrolu. Co práce pro společnost a individuum znamená v té době, mezi odborníci byl v tomto období intenzivně diskutován mezi odborníci. V rámci té diskuzi byl stále víc kladen důraz na juridifikaci pracovní povinnosti, tedy na to, aby byl povinnostem, které jsou občanům nařízení, dán solidní právní základ a aby se působili proti dojmu státní zvůle. Proto vzniklo diferencované trestně právní odůvodnění příživnictví. Ve výrazné distanci od praxe 50. a 60. let, kterou právní literatura 80. let odsoudila jako výraz, a to je citát, nestability právního řádu, byl přesně určeno, co lze klasifikovat jako parazitní chování. Centrální argument představoval společnosti škodlivý způsob života, tedy skutečnost, že obživa není hrazena z příjmů plynoucích z vlastní práce. Z toho byla odvozena taky možnost stanovení relativně vysokých trestů, jako v případu těch mladých Slováků. Tyto snahy o juridifikaci na jedné straně odpovídají přesně tomu, co Mary Fullbrook opisuje pod heslem normalization of rule jako charakteristický znak postního socialismu. Lidem se signalizována právní jistota v tom smyslu, že přesně vědí, jaké konsekvence se straní státu určité jednání vyvolá, neboli jinak řečeno, že se nemusí obávat aktů naprosté státní zvůle, jako v počátečních letech státního socialismu. Skutečně v tom spočívá velký kvalitativní rozdíl vůči 50. letům. V 70. a 80. letech tak nikomu nehrozilo, že by kvůli několika hodinám nepřítomnosti na pracovišti byl odsouzen jako parazit. Právě paragraf o příživnictví ovšem jasně ukazuje, podle mého mínění, hranice tohoto juridifikačního procesu. Jeho definice přesto potvrdila značný rozsah možného aplikování. Hodil se jako master label na nejrůznější formy sociálně nežádoucího jednání, a to i na takové, které se odehrávaly v rámci osobních vztahů. Přes povinnost doložit pracovní poměr došlo k uskutečnění disciplinace, která mohla být v jádru zaměřena na celou škálu odchylek. Nebo jinak řečeno, odsouzení způsoby jednání, pro jejich zákaz nebylo možné tak snadno najít argumenty, se prostřednictvím tématu práce zdánlivě objektivizovalo. V praxi to znamenalo, že ten, který neměl v průkaze razítko dokládající řádný pracovní nebo učební poměr, se vystavoval nebezpečí být klasifikován jako kriminálník. Kriminalizace, tedy člověk mohl vyhnout uzavřenému pracovnímu poměru, ať už reálního, nebo takového, který se stával jen na papíře. Tuto honbu za razítkem z ústavu pisují disidenti a jejich rodiny příslušníci, kteří chtěli pracovat, ale jen těžko nacházeli někoho, kdo byl ochoten je zaměstnat. Ztroskotali na ní, ale i jiní lidé, kteří z nejrůznějších důvodů, aspoň dočasně, nemohli nebo nechtěli odpovídat pravidlům standardní socialistické biografie. Také popisovala mladá žena ze Slovenska, jejíž příklad jsem představila ve výsledku svou snahu najít si řádnou práci. Pro ní cizím městě a ve Splitu prý dostávala jen pomocné práce a i ve firmách, kde si byla představit, toliko neslušné návrhy, čímž tedy prostituce sklouzla víceméně automaticky. Bez ohledu na to, jak tuto výpověď hodnotíme, je jasné, že právní rámec přispěl k tomu, že pro mnoho mladistvých měla pro tento věk jisté netypická fáze nerozhodnosti, dezorientace a provokatérství či zmatenost na následek nedozírnou eskalaci. Filip Pospíšil ve své knize popisující pronásledované vlasavců v roce 1966 názorně vykreslil dynamiku společenského vyloučení, vyplývající někdy z malých prohřešků proti normě a tvrdé reakce ze strany státu na ně. Radikální odmítnutí společnosti a jejich pravidel tak mohly být teprve výsledkem společenského vyloučení a nemuselo být nutně provázeno kritickou reflexi či dokonce s pochybněním politických poměrů. O tom svědčí třeba i skutečnost, že román A bude hůř, to je snímka z filmu, jehož hlavní postava a antihrdina Olin nechce od života nic jiného než mít svůj klid, odpovídá životnímu pocitu části mladé generace 80. let, pro kterou měla kniha kultovní statut. Jan Pelc sice nechává svého protagonistu opakovaně nadávat na systém, jeho odmítání je však zaměřeno především proti maloměstským představám o morálce a pořádku a proti tlaku na jejich naplnění. Je tady možné říct, že v 70. a 80. letech sice došlo k výrazné redukci státní zvůle při prosazování pracovní povinnosti. Jak ale ukazuje příklad příživnictví, narazilo zdůrazňování odpolitizování práva přeci jen na hranice tam, kde rigidní prosazování státně fixovaných norem rychle hnalo ty, kdy se od normy odkláněly do zásadní opozice. A to platilo především pro mladistvé. Tak, tady je ještě takový citát z tohoto románu, který podle mého mínění ukazuje hezký, jak ta politizace něco, co vlastně na začátku aspoň politický nebyl. K tomu se dostanu k třetímu bodu pro mládež, s mládeží nebo proti ní. Rozpor, který se zde projevoval, odráží napětí spočívající obecně v socialistické politice vůči mládeže. Na jedné straně chápal stát sám sebe jako obhájce mladé generace. Na druhé straně přístupoval k mladým lidem se značnou nedůvěrou. Úkol chránit, vychovávat a vzdělávat mladé lidi a zajistit jim jistý příjem pro socialistický stát velmi vážně. Tento slib jistoty bez pochyby patří populárním, nebo dalo by se lepší říct, k samozřejmým nabídkám ze strany státu. Od úkolů chránit a vychovávat odvozoval ale stát taky relativně dalekosáhlé právo na disciplinace. Konrad János razil pro tento druh politiky termín pečovatelská diktatura, fürsorgediktatura. Všeobjímající péče socialistického státu byla spojená s podtónem přísnosti a paternalismu, píše János. Toto poručníkování a očekávání, která byla mladým lidem se strany státu předložena, nutně vedla k konfliktu. Právě s mladými lidmi, kteří se vyhnuli pracovní povinnosti, se zacházelo velmi tvrdě. V tomto bodě apelovala státní politika na obecně akceptované společenské normy, k nímž nepochybně patřilo i řádná práce. Stát přitom využíval resentimentu vůči rozmazlené, směkčilé mládeži, která nechce pracovat a které by všechno spadlo do klína. Sám sebe prezentoval jako pořádkovou sílu chránící společnost před nevydařenou částí mládeže a hájící dosažení sociální blahobyt proti příživníkům a vládnoucí pořádek proti neklidu a zpochybňování. Podobné populistické argumentační vzory sloužily ke zdůvodnění represivní politiky a ke stabilizaci moci, samozřejmě nejsou žádným specifikem socialistických společností. To samé platí i pro patologizace odlišného chování. Přesto ale tato ukazuje, jak se pozdě socialistický stát nechával vyprovokovat nepracujícími či nepravidelně pracujícími mladými lidmi. Těm byla přisuzována nižší inteligence, sociální deficity nebo narušená osobnost a byli podezíráni za neužívání drog. Důvodů nízké pracovní motivace či disciplíny byly navíc hledány ve špatném okolí a v negativních vlivech skupin vrstevníků, politických, nespolehlivých, dospělých a z kapitalistických cizin. Veřejně bylo nepracování prezentováno především jako fenomén okrajových vrstev. Studie věnované mládeže přitom rozhazovaly, že učení a mladí dělníci, kteří na základě ideologie vlastně měli nosnou vrstvu systému, vykazovali zvlášť výrazné mezery ve svých pracovních biografiích a ukázali, že se celý problém již dávno zakotvil uprostřed společnosti. Tak a konec konců se začneme k děvčatům. V diskusi o dívkách a mladých ženách byly akcentovány ještě jiné skutečnosti, protože zde do hry vystupovala sexuální morálka a genderově typické představy o životních rolích. V zásadě platí, že dívky a ženy představovaly v debatě kolem deviace a delikvence okrajové téma. V dobových publikacích lze jen zřídka nalézt víc než konstatování, že ženská delikvence je na vzestupu a že tento trend podporuje právě nárůst příživnictví. Jednu z mála veřejných diskusí o příživnictví mladých žen nabízí časopis pro mládež Mladý svět z 80. let. Ten přinášel od poloviny 80. let jednou týdně pod titulem Příběh, který se stal, kriminální případ, do kterého byli zpravidla zapletení mladí lidé. Publikované příběhy se vyznačovaly kvalitními rešeršemi, základní tón reportáží byl relativně liberální. Případy, kdy se mladé ženy dopustily příživnictví, byly příznačným způsobem velmi nevinné. Byla tu jedna 16letá ze špatných sociálních poměrů, za kterou muži v hospodě zaplatili účet a která po nějakou dobu u jednoho známého z hospodu bydlela. Jedna sedmnáctiletá, kterou jako dítě velmi rozmazovali a která, když už rodina nebyla ochotná financovat jejich bezcílný život, žila na náklady svého přítele. A nakonec zde byla reportáž o mladé ženě z venkova, která kvůli dobrodružstvím své party ve městě znovu zapomínala jít pracovat. Se svými kamarádkami vytahovala z cizinců něco peněz. Při soudním přelíčení se tušovala, že jim sice nabízela sex, ale že to prý nikdy nenechala dojít až k tomu poslednímu. To je citát, to je ta rozmazlená holka. Jak rozdílné oné tři ženy byly, tak podobně jejich cesty zobrazovaly životní styl platící v socialistickém Československu za parazitní. Ve všech třech případech došlo po málo úspěšné školní docházce k propásnutí navazujícího vzdělávání a pracovního procesu. Dočtené ženy zbloudily v životě odehrávajícím se převážně po hospodách. Nápadně je, že tato typická ženská forma kriminálního jednání byla interpretována z perspektivy ženských vlastností. Zdála se být mnohem víc projevem pasivity a slabosti než vědomým rozhodnutím či dokonce vzpourou, aktem agrese vůči vládnoucím normám a pravidlům, jako tomu bylo v případě mužských delikventů. Příběhy spíš ličily, jak byly všechny tři mladé ženy udivené a zahanbené, že se dostaly do konfliktu se zákonem. Po odsouzení na základě paragrafu 203, v jednom případě se k tomu ještě pojily další přečiny, následovalo odeslání do nápravného výchovního ústavu pro mladistvé. Výslovně byla formulována náděje, že se zde odsouzené naučí správné pracovní morálce a že by mohly být položeny základy k vybudování partnerství zaměřeného na rodinu. U mladých mužů, stejně jako u mladých žen, se o výchově k práci diskutovali jako o pedagogická korektura porušené osobnosti. V případě obžalovaných žen šlo ovšem z životní roli spojené očekávání ještě dál. U nich se požadovaný akt adaptace vztahoval i na jejich privátní, soukromí, sociální roli. Promiskuita sice ve většině pramenů nebyla explicitně předmětem jednání, implicitně však hrála rozhodující roli, protože obraz obžalovaný negativně zbarvovala. Ať už tím, že se předpokládal pohlavní styk s různými partnery, protože obžalovaná byla romské národnosti, což byla dodatečná diskriminace, či tím, jako v případě v úvodu zmíněné Slovenky, že předchozí potrat hrál roli při posuzování její osoby. Konečně podkladem o definice prostituce, tedy hranici placeného sexu stanovenou z vnějšku a někdy zjevní i navzdory namítkám postižení, byla taky nevyslovená představa o normální ženské sexualitě, které se má odehrávat v rámci dlouhodobě orientovaného monogámního párového vztahu. Je to pozoruhodné, že touha po dobrodružství, erotické dobrodružství, které se u mladých mužů předpokládá, u mladých žen jako motiv chybí jak v soudních spisu, tak v soudovém tisku. Sexualita obžalovaných děvčat a žen se je prezentována výlučně z perspektivy zisku, buď sympatii mužů, nebo alkoholu a noclehů, anebo teda peněz. Paulina Brennan se domnívala, že tradičné maskulinně konotované způsoby jednání, jako orientace navenek, konkurenční a výkonnostní myšlení bylo v postním socialismu stále víc vnímáno jako problematické. Ženy měly naproti tomu z důvodu svého zaměření na rodinu a svého pojetí práce orientovaného na každodenní praxi a určovaného sociálními motivy zosobňovat ideál postního československého socialismu. Dívky a mladé ženy, které se kvůli příživnictví dostaly před soud, tedy v dvojím ohledu zklamaly očekávání, která na ně byly ve spojení s životní roli kladena. Nabízelo se jim ovšem taky genderově specifické východisko z krize mateřství. To je řešení, s kterým končí nejen historie mladé ženy ze Slovenska, ale i celá řada jiných případů, které jsem našla v archivu. Možná, že existovaly mladé ženy, které tu možnost volily, protože jim tím dostali menší nebo dokonce i žádný trest a mohli aspoň pro nějakou dobu zůstat legálně doma. Mladé matky byly totiž ze zákona osvobození od všeobecné pracovní povinnosti. Ale o to mě ani nejde. Mnohem zajímavější ze mě zdá být logika, podle které chování, které platí jako kriminální, se založením rodiny se mění do něco sociálního, akceptabilního. Léčení deviantních děvčat tradiční roli matky názorně demonstruje stav genderového diskurzu té doby. V 80. letech začala sice diskuze o mládeže a sexualitě, ale rámec byl dost úzký a řešení pro očividné problémy, jako například nízká míra informovanosti mladých lidí o sexu, problém dostupnosti, antikoncepce, velký počet nechtěných těhotenství a tak dále, byly více než tradiční. Jako zaklinadlo byl prezentován především dobrá morálka děvčat a mladých žen. Tak jak to shrnout? Chtěla jsem ukázat, jak mladí lidé, kteří se nechtěli nebo nemohli začlenit do celistvé vzdělávací a pracovní biografie, provokovali vědomě či nevědomky normalizační pořádek. Paternalistický, starostlivě vystupující pozdně socialistická diktatura reagovala na tuto provokaci vysokou měrou represivity a patologizace mladých lidí, kteří se odklonili od normy. Zatímco u mladých mužů byla deficitní pracovní morálka primárně spojovaná s drogami a násilím, v případě mladých žen se pohled téměř automaticky zaměřoval na sexuální chování. Představy o nepodařené mládeži byly tedy silně určovány genderově specifickým očekáváním spojeným se životní roli. Při výchově této mládeže v jejímž rámci stát výrazně posunul hranice mezi soukromým a veřejným, prezentoval stát sám sebe jako ochránce hodnot většinové, tedy dospělé společnosti. Dá se říct, že deviance fungovala jako lepidlo společnosti. Samozřejmě normalizační režim tvrdil, že je na věčné časy, že stál za věčné hodnoty. A samozřejmě to byl opačný. Jako každý jiný systém musel jeho pravidla a normy vždy znova postavit a zprostředkovat jako plauzibilní nebo přesvědčivý. V předpolitickém prostoru, v kterém se odehraje diskurs o normálním životu, rodinném životu a sexualitě, byl, podle mého mínění, dost dlouho úspěšný. Řekla bych, že právě na tomto poli starý konsenzus přežil i pád systému. Ale přece jenom v druhé polovině 80. letech víc lidí pochybňovali o schopnosti a právu státu definovat, co je správný a normální. A to, co bylo označované jako deviantní, co dostal label nenormální, ukázalo být i stále zajímavější i atraktivnější a tím pádem i nebezpečný pro existující pořádek. Já vám děkuji za pozornost a těším se na otázky, kritiky a předpoklady, jak pokračovat. Děkuji moc, Kristiane, já jsem tohle skutečně jako jedno z nejatraktivnějších polí, ale vzhledem k tomu, že tohle byl nejlepší trik vlastně toho normalizačního režimu, je to i jedno z takových jako nejlepších polí, kde se dá rekonstruovat právě ta poměrně vysoká míra přijetí normalizačního režimu, jakožto svébytně normálního. Tímto tedy můžeme otevřít ty diskusy, a to jak otázkám věcným, tak otázkám koncepčním. Otevřel diskusy, ať už otázkou nebo námitkou, nějakou komentář. Mě zaujalo, jestli byla o tom, že vlastně ta diskuze se dělá na takovém předpolitické rovině, jestli jste se setkala i s tím, jako s nějakou přidáním politické argumentace tomuto chování a vůbec jakým způsobem se vypořádávala jakoby ta konstrukce zhora s tím, že vlastně je to ta socialistická společnost, která tyhle lidi vyprodukovala. A jestli jako... jestli mi rozumíte? To jsem nerozuměla úplně. Týká se to všeobecně to příživnictví nebo spíš ty genderové roly? No, možná hlavně to příživnictví třeba, jakým způsobem, jako jestli jim byly přidávány nějaké atributy, třeba, že odkud vlastně se to bere vůbec, jako kde se to v těch lidech veme, co to je za typ lidí, jestli třeba, já nevím, já když jsem zkoumala ten obraz západu v 80. letech, tak tam hodně toho se spojovalo s nějakýma třeba jakoby západní ideologií, prostě volnomyšlenkářství a tak dále. Tak jestli v tomhle byl i ten jako politický aspekt. To je dobrá otázka. Já jsem se zmínila o tom, že vlastně ten fenomén nebo ten paragraf vznikl v 50. letech. A samozřejmě je nutno vidět v souvislosti té doby, jako, že bylo málo pracovních sil, a že společnost byla furt mobilizována k práci. V té souvislosti se hodně psalo o tom, co práce vlastně pro socialistickou společnost znamená. A i když se v 70. a 80. letech samozřejmě ten kontext, to je ten kontext 50. let úplně zmizí, ale ten diskurs, co znamená práce, že pracovat je vlastně důležitý účast každého člověka k společnosti, nebo jak bych to řekla, příspěvek, jo? Že to je povinnost a právo, ale i příspěvek. To samozřejmě má vysoký politický význam. A potom má to i individuální stránku, totiž, že práce platí a to se potom najde zase v těch diskurzech i v těch postních debatách, že práce má vychovatelský význam, jo? Že člověk, který nepracuje, není vychování. Takže že není část té socialistické společnosti. A je to právě tím, že to nepracování, že na to byly tak vysoké tresty, protože to byl chápán jako osobní deficit, ale i jako politický čin proti společnosti. A v 50. letech to se jako kriminalita všeobecně ještě diskutoval jako zbytek starých časů, jo? Že to jsou ještě ty. To je morálka, která přijde ještě z kapitalismu nebo samozřejmě i z války. To je argument, který potom v 70. a 80. letech už moc nefunguje. Tak důvody se hledají buď v rodinách, a to je strašně zajímavá diskuze, jak to vlastně může být, že generace, která už vyrostla v socialismu, není schopná vychovávat pořádně ty děti. Jo? A to je především v 80. letech, to je úžasná debata, jak se to mohlo stát. A pak samozřejmě jsou i ty argumenty, že ten západ působí, nebo i špatná morálka v pracovištích, jo? Že ta starší generace místo, že by pracovala, chlastá a tak, že to má špatný vliv i na ty mladší. Ale co je to podle mého mínění, je to nejzajímavější je vlastně ten pedagogický diskurs, jak to, že to generace, která se narodila, já nevím, v 50. letech, po válce teda, a že oni nejsou schopni vychovávat ty vlastně děti v socialistickém smyslu. Já bych se rád zeptal, vy jste vlastně zmínila tedy to, že ten paragraf o tom příživnictví měl ty specifické genderové konotace u mládeže. A byly tedy specifické pouze u mládeže, myslíte si? A nebo byly specifické jako obecně tedy pro ty gendry i tady v různém věku? Protože přeci jenom předpokládám, že ten paragraf se uplatňoval i pro osoby třeba starší, a jestli tam teda došlo i ta posunuté genderové specifikace, nebo jestli to bylo teda něco jakoby obecnějšího. Ustálenější. To máte 100% pravdu, když já se zmíním o tom, že mě zajímá ten paragraf, tak mě lidé občas říkají, no jo, to byli ty bufetáci a prostitutky. A tím samozřejmě nemyslí na mládež, jasně. Ale co je pro mě právě to zajímavého, že se to spojuje obecně, jo, se starými muži, kteří prostě nemají práci nebo jenom pracují jenom tak pár dní nebo v bufetu a prostitutky. A tomu tak není. Mně jde o tom, jakou funkci vlastně ten paragraf měl v politice s mládeží, jo? Který Máte pravdu, že není, že i se staršími lidmi to má ten genderový aspekt, ale já si myslím, že to příživnictví je v politice s mládeží, že je to velice zajímavé, protože to unikne logiky pozdního socialismu toho, že člověk už ví, co má očekávat a tak, že je to jako zbytek, trochu jako zbytek z 50. let v té normalizaci. Snad se mýlím, ale To je pro mě to přitažlivého. A pak jsem šla na to, že je tam v kriminalitě všeobecně ženy a holky, a to všude. V socialismu, v kapitalismu na západě i na východě. Ženy hrají vedlejší roli. A pak jsem zjistila, že příživnictví je to jinak, že tam počet mladých žen je poměrně vysoký a furt jako stoupne. A tam část romských dívek je poměrně vysoký, ale část těch z dominantní společnosti je taky dost vysoké, nevím, jak už to řekla nějak. Já bych se ještě chtěla zeptat na mužskou prostituci, protože předpokládám, že to také byl fenomén a je to něco, s čím musíte asi počítat, pokud teda takhle jako genderově konstruujete vlastně to rozdíl u toho příživnictví. Jestli jste se tedy setkávala ještě jako s případy právě mužské prostituce, jak byla vysvětlována ona? Jak byla vysoká? Jak byla vysvětlována? No, okay. Pokud jste četla román A bude hůř, tak tam Pelt samozřejmě loví každý tabu, který existuje, proto mužská prostituce tam hraje taky roli. Ale co jsem dosud v archivu našla, to byly jenom 3 případy. Ale co je opravdu zajímavé na tom, je, že jak jsem se zmínila o tom, že erotické aventury pro holky prostě, nebo aspoň v těch dokumentech, to není tématem, co se týká těch mladých kluků. To jako téma vznikne, jo? Že by jako, že byl zvědavý, jak to bude, tak je to fakt zajímavé, že dokonce i v těch soudních spisech to se diskutuje jinak, že ty mladé ženy jsou zprostředkované. Jsou prostředkovaní jako pasivní, to se holt stane nějak, jo? To se stane a ona je spíš oběd, než by určovala, co dělá, jo? A a kluky jsou zprostředkovaní nebo dargestellt, prezentování aktivnější, agresivnější, a ta agresivita má i své místo, jo? Nebo je na místě, když je to kluk. Tak moc z toho ještě nevím, protože jsou to fakt výjimky, ale ty výjimky byly fakt výjimné. To samozřejmě, že ti muži jsou viděni jako ti, kteří ty sexuální avantury vyhledávají a jsou aktivní. To asi není něco toho speciálně jako socialistické, to je vzorec, který je znám už od dlouho vlastně těch moderních společnostech. Jo, no o tom... Vlastně žena nemá, že jo, ten sexuální klub, který by měla víc vydává, že se jako herejního, jako vždycky, že něco se jako pro nás socialismus spíš předvírá, že jo, z těch liberálů, morálů. To máš určitě pravdu, je to tak, a o tom napsala už Simone de Beauvoir, že ženy jsou prostě pasivní a tak. A vede to vlastně k centrální otázky, co je na tom vlastně socialisticky. A to bych řekla, že to je ještě poměrně nový projekt, ale myslím, že jedna věc je opravdu, jak se chápe soukromý a veřejný prostor. A sexualita samozřejmě je v soukromém prostoru. A pak ten diskurs nebo jak se v 70. a 80. letech vlastně diskutují nebo nediskutují genderové roli. A v tom je velký rozdíl od paralelních debatách v na západě v 80. letech. Že je to tak tradiční. To samozřejmě na to jsou různé důvody. Jeden určitě bude i ta pronatalistická politika v normalizačním Československu, ale to je fakt fenomén, jak ten pozdní socialismus je vlastně, jak je hrozně tradiční, ten raný, když se to srovnává třeba dejme tomu se západním Německem. Stát, který, nebo společnost, která byla v raném poválečném období strašně konzervativně a vrátila se k morálky předváleční nebo váleční vlastně, jo? Tak v 70. a 80. letech máme opravdu ten opačný fenomén, že sice nějaká diskuze jako velmi opatrně začíná, ale takové ty klasické genderové role nejsou zpochybněny, pokud jak já to vidím momentálně. Já bych na to navázal jednu koncepční otázku, jestli právě, že tohle, já s tím 100% souhlasím, že tohle byl nejchytřejší tak vlastně normalizačního režimu, nebo řekněme toho povstanického uspořádání, že namísto trestání těch zrádců a špionů a sabotérů a tak dále se začaly trestat prostě prostitutky, začaly se trestat ty tzv. Amatérové a tak dále, což mělo velmi výrazně stabilizující účinky ve společnosti právě protože se zrušil ten rozpor mezi tou, řekněme, již se ta společnost měla přizpůsobit, naopak vlastně jako stát se tady přibližoval tomu, co lidé vnímali jakožto normální, abnormální, co vnímali jako špinavé, čisté a tak dále, jako romské ječkové a tak dále. Přeci jenom bych se zeptal na určitý vývoj, jestli si zaznamenala v těch 70. 80. letech nějakou diskuzi nad tím, jestli to příživnictví by se skutečně, jestli by se přece jenom nemělo nějakým způsobem přeformovat. No, to je zejména ze začátku 70. nebo 60. letech a pak ze začátku 70. mělo ten výrazně stabilizační efekt. Přesto v roce 88 pak zvlášť třeba ekonomové řeknou, no ona ta pracovní povinnost vlastně není taková jako věc, která je tak stabilizující, čímž jako otevírají z druhé strany něco, jestli jako v tom trestně právním diskurzu, nebo vůbec jaksi, nejenom trestně právním, ale třeba v mladém světě, jestli přeci jenom není nějaká diskuse o tom, že ano, prostitutky musíme trestat, že to je jako na naše, jako na náš úkor, ty jednají jako nechceme, že ty potom neumí jako vychovávat děti a tak dále, ale když někdo třeba jako půl roku jako nepracuje, doma si něco dělá, tak třeba se tím jako učí a tak dále, jestli tam jako takováhle příživníků byla, jestli tam jako dochází k nějakému vývoji, a teď myslím příživnictví jako širší pojem, nejenom tu otázku jako prostituce, jestli právě ten otcovský stát není někde přece jenom vnímán jako příliš imperiální. Jo, nejen co se týkalo toho příživnictví, ale i v širším smyslu byla dost vřelá debata, a to nejen mezi pedagogy, ale i mezi, jak se to řekne, juristy, právníky, na to, že vlastně celý ten systém se musí změnit. A to jsou hrozně zajímavé věci, protože ty právníky na začátku to sformulovali úplně ještě v jazyce a v logice tohoto systému, jo? Že například chtěli intenzifikovat spolupráce se SSM a tak, což když se podívá na to, jak mladí lidé tenkrát, jestli důvěrovali SSM, tak zero. Ale ten diskurs byl a pro mě je to fakt fenomén, že ten socialistický stát hodně investoval na research, výzkum, V sociologickém časopisu, myslím, z roku 1988 je uvedeno 120 výzkumných institucí, které se zabývá tématem mládeže, no? z různých oborů. Jenomže to podle mého mínění, nebo pokud to teď můžu říct v tomto stavu, v tomto projektu, z toho nic našlo cesta do praktické politiky. A já bych řekla, že právě pro ten stát, ten riziko, nebo snaha, snaha stabilizovat ten systém přes, jak bych to řekla, paktem se starými lidmi, byl mnohem lákavější, než to reformovat a pedagogizovat třeba zacházení, jak zacházení s mladými deviantními lidmi. Tak něco takového bylo, ale se vůbec neodrází v politice. Odrází se třeba v mladém světě, ale v expertním diskurzu, ale já zatím aspoň nevidím žádný link mezi tím expertním diskurzem a politikou, nebo velkou politikou, když se dá to tak říct. Je fakt, že prostě těch lidí, kteří, a já už koukám, se hlásí dál jenom do věty, že těch lidí jako ve společnosti, kteří odsuzovali asociální jednání, odsuzovali prostitutky a tak dále, stále je drtivá většina, proto ten systém vlastně má tak vysokou legitimitu. Ale to už byl spíš do věty, kdy má další otázky, podněty, námitky, jaromitky. Mě by nám zajímala ta koncepce toho deviantního chování. Když nám jako používáte tu deviaci, tak mě to evokuje takový způsob vlastně toho, že ten normalizační režim skrze tu deviaci vlastně odmítá. Tenhle ten způsob chování jako nějaký, který teda nepatří do té správné socialistické společnosti, což vlastně trošku asi navazuje na tu otázku, kterou tady měla Kristýna, že vlastně tím odmítnutím, že tam se pak hledají ty kořeny asi někde teda v té nějaké špatné socializaci toho jedince. To znamená, že ta rodina ho nebyla schopná vlastně přivést, vychovat vlastně k tomu, aby měl nějaký vztah k té práci. A pak by mě ještě zajímalo, jako to je druhá součást té otázky, je taková, když jste zmínila ty kontinuity s těma 50. letama, tak právě ta definice vlastně práce, mně osobně přijde, když jsem se zaobíral těma lety 45 a 48, že v té době se rodí něco, že vlastně ta práce získává nějaký i částečně očistný konotace. Že ta práce je vlastně braná jako nějaký očistný médium, který je vlastně schopný tu společnost jednak teda semknout a jednak ty jedince vlastně nějakým způsobem teda jako vytvořit tam nějaký způsob inkluze. A že zároveň vlastně mě zajímala ta pedagogická funkce té práce, protože třeba tady v tom posledním citátu, který tady máte, tak ona vlastně tam, Monika se nakonec dostává vlastně do výchovního ústavu, kde oni se jí vlastně snaží socializovat skrze práci, že se vlastně oni snaží vytvořit ten vztah k té práci, aby pak mohla vlastně se stát součástí té běžné společnosti, jestli to dobře chápu. Tu druhou otázku bych vzala jako komentář, jo, to s tím absolutně souhlasím, je to tak. Bylo by zajímavé diskutovat zase, co je na tom vlastně socialistický. Protože samozřejmě pro socialistickou společnost práce má centrální význam, ale to platí svým způsobem taky pro kapitalistické společnosti. Definice deviance je samozřejmě to je složitá otázka, protože ta definice není pevná věc a především po roce 1968, když po katastrofě, prostě pro tu katastrofu v politice z mládeže, když rozpadl prostě ten socialistický svaz mládeže, ten bývalý a tak, se to se to, co je považováno za normální, nebo co stát nebo očekává od mládeže, se hodně změní. Že například pasivita, která byla politická nebo společenská pasivita, která byla v 50. letech, prostě ne, že nebyla akceptabilní, že už aspoň od poloviny 70. letech to se bere jako realita, jako normalita, že ASSM třeba říká, že je zodpovědný nejen pro aktivní, ale i pro tu velkou část členů, které jsou sice členy, ale pasivní, že to je normalita. Jo? Tak to je to, co je deviantní nebo normální, se změní a v 80. letech část alternativní kultury, nebo co byl, kterou byla předtím jaksi kriminalizována, je dokonce i integrován do oficiální kultury. Ale přece jenom bych řekla, že no jo, ty hranice toho jsou poměrně úzké a právo definovat, co vlastně, co jde a co nejde. Především to se stát nenechal brát, by řekla. To je nešikovně, já nemůžu to říct šikovnější momentálně. Tak co je deviace, to je, nebo co mě zajímá na tom, je jak se, komu se to připisuje, s jakým cílem, jo. Snad bych to řekla takhle. Nespokojenost tím, že by byla nějaká prostitutka třeba propuštěna a tak dále. Setkala jsi se s tím vůbec? To vlastně s vyžadováním toho, že u těch mladších trestných činů je to poměrně běžná věc, že lidé vlastně si stěžují na to, že ten stát je příliš slabý, dokonce nebo komunistická strana, jo. Že nedokáže si zjednat pořádek ve věci, která je jasná, že když někdo je mnohonásobný vrak, tak ať už je šílený nebo nešílený, prostě patří prostě mu nebo jí jako oprátka, což je věc, která jako, že tam to lidové představy o spravedlnosti neúplně souzní s právním státem a jako normalizace byla svého dobu právní stát, tam i docházelo k tomu, že vlastně, jako jestli se na tomhletom poli diskutovali nějaké jako paralelní příklady, jestli to lze vůbec, ale nechci samozřejmě to nějakým způsobem podsouvat. Ne, protesty jsem nenašla, ale na to jsem snad aspoň zatím, četla ty falešné nebo špatné noviny. Jo? Já jsem dosud pracovala s Mladým světem a s ženskými časopisy, tak tam takové věci nehrají žádnou roli. Nebo Mladý svět, jak jsem to řekla, nebo aspoň ten seriál je poměrně liberální a v Mladém světě vznikne 80. letech dokonce i taková porada o sexualitě a tak. A jak víme, díky Otahlovi autoři těch seriálů měli dost problémy, protože to byly příliš liberální. Ale je to, já jsem viděla data z výzkumu veřejného mínění. A je to v Československu v 80. letech v podstatě úplně to samé, jako třeba v Německu v tomto období, že tím lidé jsou starší, tím žádají vyšší tresty a jsou z toho mínění, že stát je, s mladými lidma, nebo že justice je s mladými lidma příliš měkký. Ale co je zajímavé, to je, že to je taková tendence všeobecná, že stará generace tvrdí, že prostě ty mladší generace jsou nějak měkký a rozmazaný a že stát má být tvrdší. Jo? Ale fenomén příživnictví zase z toho unikne. Protože souhlas s tím, že příživnictví má být nejen příčin, ale i trestní věc, no, je poměrně slabý. A já jsem napsala docela zajímavý komentář na to, že jeden autor píše, a to je v pozdních 80. letech, že vlastně právní vědomí starých nebo dospělých lidí v Československu je v podstatě dobrý, jenomže co se týká příživnictví, tam je problém a to ukáže snad na to, že je všeobecně problém s praxí. Takže... Pokud nejsou další otázky, jsou ještě Kristýna. Tady jsme na začátku četli ten paragraf, kdy jsme se tomu smáli, že tam bylo napsané, že příživnictví je i ještě... no, jestli jste se setkala někdy s tím, že by opravdu byl někdo postižen za dojídání zbytků v podnicích nebo využívání štědrostí podnapilí. Ještě jednou, jestli jste se setkala s tím, že opravdu někdo by za to byl potrestán, za to, že by třeba dojídal zbytky někde. Ale jo. Jo, ale to jsem... No samozřejmě byly ty případy, ale to zase nejsou moje případy, jo? Že lidé se živili od odpadu, ale to je... to není fenomén, který se týká mládeže, ale samozřejmě to byly tak tehdy ta kategorie bezdomovců jako oficiálně neexistovala, ale fakticky existovala. Ale já jsem hledala v archivu, to je v archivních spisů se vždycky najde paragraf, podle čeho někdo byl obžalován. A občas jsem našla takový ty případy starých mužů, kteří žili tímhle způsobem. Jo? Ale to mě nezajímá a jsem velice ráda, že od roku, nevím, 80 se v rejstříku nenajde jenom paragraf, ale i mluv. A tak vím, že se jedná o mladého člověka. Jo. Je to mnohem rychlejší. Kristiane, moc krát tě děkujeme, jestli nejsou další otázky, musíme zavírat násilí, pokud nejsou. Moc krát děkujeme, že popřejeme také hodně úspěchů v dalším zpracovávání tohle fascinujícího tématu. a budeme rádi, pokud bychom opět měli možnost někdy, a už to bude za rok, za dva, nebo za kratší, nebo další dobu,